podemnat. Co to s tebou zase udělali, kři celej? Zase jsem byl ve špatnou dobu a špatný místře. Můžu se hejbat sám? Moc asi ne. Dobře, vydrž, dojdu pro auto a odvezem tě k doktorovi. Z toho se vylížeš, Samé. Tome, počkej, tuším. Za chvilku jsem zpátky. To bude dobrý, Samé. Už jsme zažili horší věci, no ne? Jasně. Slyšíš? Pauli už jede. Tome, takhle nákladňák nezní. Panebože, to byl masakr. Tohle je noc za všechny.